No, pojď, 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 střílej! Ty vole, to by dala i cigoš. Miloš, tady máš pivko, v klidu. Je, děkuju, miláčku. Miloš, na sport se díváš pořád, nedáme tam ten sex ve městě. A to je pravda, klidně to přepni, však je to blbý fotbal. Já tě miluju. Taky jsem rád, že jsem si tě vzal. Tyjo, došlo pivko, skočím něco koupit, chceš tam něco vzít? Tyjo, prosím tě, neblázni, já tam zajdu, to bych po tobě nikdy nechtěla, abys chodil nakoupit. Ty blázínku. To je pravda, stejně je to ženská práce. Máš recht. Jdu. Miloš, co říkáš na tu mou novou zástěrku, co jsem si koupila? Líbí se ti? Seš v ní fakt kost. Mám co dělat, abych se udržel. Doufám, že ti vydrží aspoň 10 let. Ježiši. Hovado! Tomi? Co je? Prosím tě, nemohl bys jít vyměnit tu žárovku do sklepa? Tam je taková tma, že mám strach, aby mě někdo neznásilnil. Jsem tlová, neboj, taková tma neexistuje. Co? Snad ohnutková ne? Neřvi furt! Idiote. Přesně, byl jsem pěkný idiot, že jsem si tě vzal. Idiot možná, ale pěkný určitě ne! Uni s těma nohama, musím tady pozametat. Co? To už bez mojí pomoci nedokážeš ani pozametat? A neštrace furt na vajta a šlahy nakoupit. Tedy když je fotbal, navíc je to ženská práce. Ženská práce? Ženská práce? Tak šlahej do holožnice a dělej si tam tu mužskou prácu, ty. Miloš, promiň. Kde je taška? Dneška se furt na vajcáha ptahem nakoupím.